fish. Please pay close attention. Poté, co vyšla před, nevím, kolik už to je, 8, 9 let, co vyšla Fish Freds a jednička, a od té doby prostě to lidi ještě pořád hrají, ještě pořád nám občas přijde řešení. Nějaký další, že prostě někdo po 8 letech konečně dořešil všechno a tak. A ono vlastně další jako popularity se tomu dostalo v okamžiku, kdy jsme to uvolnili a komunita to, Linuxová komunita to předělala pod Linux. Ono jsou Fish Freds Next Generation a prostě jo, přivedli to, modernizovali, dělali to prostě menší, že, jako s modernějšíma formátama a tak. A dá se to prostě hrát na Linuxu teďka téměř stejně jako v té podobě, jaké jsme to měli. A takže se dostává k dalším hráčům. Fanoušci sami si to přeložili do polštiny, holandštiny, španělštiny, asi do česky, francouzštiny, italštiny prostě. Jako tohle nám přišlo jako moc fajn. Ona vlastně nebyla nějak jako moderní v době, kdy vyšla, že po technické stránce to byla tím, a tím byla svým způsobem nadčasová, takže prostě nevadí, že je stará, a když se k tomu dostane někdo dneska, tak to může hrát stejně jako prostě to mohla hrát před těmi lety. Zatímco ta Fish Freds jednička byla taková trošku spartánská, co se týče jako komfortu toho hráče. A tak teď se snažíme, aby naopak hráč měl prostě pohodlí co největší, což neznamená, že bychom mu odpustili to přemýšlení, ale všechny ty věci okolo usnadňujeme, jak to jde. Má neomezený počet saveů, má tam neomezený undo, čili může vracet tahy. Jo? Chybí tam, nebo už tam není taková ta frustrace z toho, že jeden neopatrný pohyb a musí řešit celou dlouhou místnost znova, nebo jeden neopatrný save v pozici, kdy už to není řešitelný. Takže teď jsme se snažili, aby to hraní bylo příjemné. Uvolnili jsme trošku pravidla. V jiných se ještě nešlo ani posouvat předměty po rybách, nebo dokonce pod nima klesat, nebo tak. Tak je takový intuitivnější. Pořád ryby zabije, když si něco hodí na hlavu, nebo když se nějaká malá rybka snaží držet těžký předmět, nebo tak. Takže pořád to jako není jako tak úplně bez problémů, ale vždycky se dá dát to undo a ve většině situací, prostě, kde to vypadá, že přežijou. A další věc, kterou jsme udělali, je, že zatímco ve starých rybičkách byly prostě dvě rybičky, lehký a těžký předměty, a to bylo všechno, to se člověk dozvěděl ve třetí místnosti, a pak už to bylo jenom další zajímavý, složitý kombinace téhož, tak tady jsme šli trošku jinou cestou a během hry hráč odebyká, nebo odkrývá, získává další jako mechanismy do té hry. A z nich nejzábavnější jsou noví tvorové, který mají jiný pravidla, a který vždycky někde zachrání, kde osvobodí prostě novýho tvora, ten se k němu přidá do toho jeho týmu, a pak některými se prostě řeší s tím tvorem, některý prostě třeba řeší ten tvor sám. V různých kombinacích, některý dokonce ani nejsou ty ryby v některých těch místnostech. A tím ta hra je mnohem zajímavější a pestřejší. No a navíc se hráč prostě těší, co bude dál. Prostě ví, že když prostě vyřeší tu místnost, kde má zachránit třeba malýho kraba, tak pak bude prostě hrát s tím malým krabem, a který třeba na rozdíl od těch ryb neumí plavat, ale dokáže zase vylézt třeba nad hladinou, dokáže jenom vlézt prostě pod ně nebo po schodečkách nahoru, takže občas je potřeba třeba někam vynést nebo mu postavit schodečky, aby tam mohl vylézt, ale on proleze i někde, kde ani ta malá ryba neproplave, a má prostě nějaké trošičku jiný pravidla. No a takovýhle podle je tam víc. I když tak na první pohled nevypadá, tak jeden z nejdůležitějších vlastně nových mechanismů a jsou hvězdičky, takové malé hvězdičky, které se občas v těch misích nacházejí, nebo ve většině misí tam jsou prostě aspoň jedna. A hráč je může během řešení přesně přejet nějakou rybou nebo tvorem a sebrat je. A nemusí to udělat, není to cílem mise, ale je to vždycky udělané tak, že ta mise je prostě nějak obtížná vyřešit a ještě o dost obtížnější je sebrat tu hvězdičku. A takže pro hráče, který se chce jenom dostat dál v příběhu, tak se může na hvězdičky vykašlat a prostě jet dál a nesnažit se je sbírat, nebo prostě je sbírat jenom když mu to jde, když mu to nejde, tak jít dál a dostane se dál v příběhu a může vlastně tu hru i dohrát, aniž by prostě aniž by jako jich většinu pozbíral, jich tam asi 80 v celé hře. A hráč, který prostě opravdu jako chce řešit prostě ty obtížné úkoly a prostě má rád tu výzvu, tak prostě se může snažit sebrat ty hvězdičky, a i když to třeba jako dohraje tu hru, tak se ještě může vrátit pro ty hvězdičky, který nesebral. Když se nás právě ptají lidi, jestli to bude jednodušší nebo složitější než, nebo dohrát, co bude jednodušší nebo složitější než jednička,
tak tím se dá povědět, že to bude jednodušší i složitější. Já myslím, že dohrát to bude jednodušší než dohrát jedničku, ale dohrát to tak, aby člověk sebral všechny hvězdičky, bude patrně ještě o něco složitější, takže to lidem vydrží, předpokládám. A tam vlastně pro hráče jsou tam jako vlastně dvě odměny a jednak kromě toho pocitu, že to teda vyřešili. A to je asi nejdůležitější, ale jednak je tam ten rozvíjející se příběh, který tentokrát je takový provázaný, on se větví, se spojuje a jsou tam v něm nějaké zvraty a nečekaná odhalení. A ještě druhou odměnou je, že za hvězdičky se odemyká bonusový obsah, což jsou prostě nějaké zajímavosti, třeba ještě nějaké extra videa, obrázky, které si může poskládat jako má jako skládačku vlastně a nějaký třeba zajímavosti z vývoje a tak dál. You want me to write you guys a hack-a-dracka program? We've got it covered, Virgil. Ready to enter virtual reality, Guppy? Ready, Flounder. Let's find out who's behind all this. So it is the boss who's behind all this. What do you have to say for yourself? I don't think that's really the boss, Flounder. I think it's just an icon. What a great disguise. It looks just like him. Now let's see who you really are. Mr. Crab! Aha! I knew it. King Crab abducted everyone using the alien freeze ray gun. Ow! If you or any member of your team be captured or killed, we will disavow any knowledge of your existence. This message will self-destruct in 5 seconds.